Čína je dnes obecně považovaná za nastupující velmoc. K tomu, aby byla skutečnou mocností, musí být uznána jinými státy. Jakým způsobem se Čína prezentuje na mezinárodní scéně? Používá stejnou strategii ve všech zemích, anebo naopak se její podoba podle oblasti, se kterou chce navázat společné vazby? Používá různé metody v různých oblastech. Vlastně Čína se snaží vyzdvihovat eh, jednak eh, společné kulturní zájmy, které se týkají těch daných regionů a, a také užívá různé metody a prezentuje se různými způsoby. Když se to například Evropu, tak ta strategie bude jiná než například v těch arabských zemích. V České republice a vůbec v obecně ve střední Evropě se Čína snaží ovlivňovat tu probíhající debatu o stavu lidských práv a národnostních menšin v Číně tím způsobem, že se prezentuje jako země, kde všechny národnostní menšiny, včetně Tibetu a Xinjiangu, prosperují a žijí v blahobytu a svornosti, a že lidská práva jsou v Číně dodržována. V arabských zemích se Čína prezentuje převážně společnou islámskou kulturou, vyzdvihuje muslimské menšiny v Číně a snaží se ukázat, že i Čína je kulturou, která podporuje islám. Čína hodně pracuje s pojmem Hedvábné cesty, čili snaží se ji prezentovat jako historický fenomén, který historicky znamenal spolupráci, komunikaci, propojenost toho regionu. Badatelé zabývající se kulturní diplomací Číny v regionech střední a jihovýchodní Asie, Blízkého východu a střední Evropy debatovali o svých výsledcích s experty ze zahraničních univerzit, například z Vídně nebo z Londýna. Tato případová studie zároveň usiluje o teoretický přínos k pochopení kulturní diplomacie. se nám vlastně sdílet ty naše výsledky s výsledky jiných institucí a vytvořit i jakousi možnost pro diskuzi, hlavně mezi tou čínskou stranou a tou stranou těch pozorovatelů, ale tou třeba i stranou těch států. Na které vlastně ta kulturní diplomacie působí. Kulturní diplomacie Číny je téma, které je někdy opomíjeno, ale je dobré jej mít na paměti, jelikož se jedná o úzce související fenomén s ekonomickým a politickým zestupem Číny na mezinárodní scéně.